Ahoj, moji milí výtvarníci ze Sedočan z krásné hory z Petrovic, my vás zdravíme z našeho ateliéru a můžete vidět, že za mnou létají různé vlaštovky. Tyhle vlaštovky k nám přilítly z domova seniorů ze Sedočan, kde nám babičky a dědečkové napsali nádherné vzkazy. My vám teď s Dianou a s Lenkou některé přečteme. Moji mladí přátelé, jmenuji se Maruška, je mi 91 let. Jsem babička, prababička a vášnivá čtenářka. Mám ráda dobrodružné knížky a nejenom knihy. Mám ráda všechno, co je pěkný, krásný a milý. Už víš, co bys si chtěla dělat za zaměstnání? Teď je ten čas o tom přemýšlet, vybírat, abys dělala, co tě zajímá a baví. V práci, až dospěješ, strávíš spoustu času. Vyber si dobře, ať je práce zároveň tvým koníčkem. Buď hodná a kamarádská na kluky. Dneska ti to třeba nepřipadá. Připadá ti, že jsou třeba blázinci, ale nebude dlouho trvat a poznáš, že jsou báječní. A když se setkáš s něčím, co jsi nikdy nedělala, neříkej, že to neumíš. Zkus to a uvidíš. Nikdo neuměl hned všechno. Každý i dnešní mistr se musel učit. A my bysme rádi naše babičky a dědečky také potěšili. A samozřejmě i vás bude ta práce těšit, když ji budete dělat s vervou a s láskou. Vy víte, že my pracujeme na tématu malíře Kamila Lhotáka, který měl rád všecko, co se hýbe, plave, létá a miloval nebe. Často na něj koukal a hledal dopravní prostředky, které se na nebi objevují. A my jsme pro vás vymysleli takový zajímavý obraz, který namalujete a přinesete buď do umělé krabice, která bude před Zuškou, anebo nám přinesete za 14 dní, až se společně uvidíme. Lenka vám teď vysvětlí, jak práci budete dělat. Podívejte se za nás, co jsme pro vás tady připravili. Tak to je jeden z obrazů Kamila Lhotáka, se kterým jsme se už seznámili. A vidíte, že hodně velkou plochu zaobírá nebe a pak i dole je země. A my jsme si říkali, že byste mohli vytvořit obraz podle tohoto malíře, podle Kamila Lhotáka, a můžete si vybrat formát, jaký chcete, A4 nebo A3, a zkusit na něj namalovat to nebe s vlaštovkou, které jste tady viděli, nebo s nějakým letadílkem, které vyrobíte z papíru. Můžete použít voskovky, je dobré použít bílou, žlutou, nějakou světlou barvičku. Nakreslíte si nějakou vlaštovku nebo letadílko. Samozřejmě nezapomenete na zem. A můžete to potom vybarvovat anilinkama nebo vodovkama. A oni vám ty voskovky budou krásně vylézat. A komu by toho papíře třeba nevylezly, tak může vzít bílou temperu, protože vy jste velký výtvarníci a máte doma určitě spousta zásob. A tou bílou temperou třeba tu vlaštovku může zvýraznit. No a my jsme také potěšili ty naše babičky a dědy, tak bychom byli rádi, kdybyste zezadu svého obrazu napsali nějaký vzkaz, přání, co by je potěšilo. Váš příběh, zkušenost, který máte s vlastní babičkou, s dědou, nebo který byste si třeba přáli zažít. Tak výtvarníci, ještě tady můžete a ještě můžete také použít křídy, určitě najdete doma, a můžete krásně udělat buď zamračený nebe, anebo krásný den, jako byl zrovna včera, takže můžete použít ty křídy, rozmazávat malinko, pohrajte si s tím. Spousta možností a výsledek je na vás. Budeme se hrozně těšit. A my se budeme těšit, až na tu druhou stranu napíšete ten vzkaz, nechte si to uschnout.
jinak by se vám ušpinil stůl, když byste to otočili. Takže držíme vám palce a těšíme se na vaše práce. Takže za 14 dní. Ahoj, vítejte. Ahoj.